Takže dneska jsem si připravil jako, jak si vyčistím zuby. Tady ještě musím přisunout Listerin do obrazu, protože tam není vidět. Tak, takhle máme Listerin, jo. Ten si dám, samozřejmě až po, je to vodní ústní voda po zubení. A teď si tady vemu ten. Teď si vezmu tenhle fialový černý kartáček. A tu zubní pastu, která byla vedle toho. Tady tu. Tak, teď si na to nandám tu zubní pastu, na ten kartáček, protože to je úplně normální přeci. Rozmýšlím se, kam to dám, jestli na ty štětiny nebo na to černý. Skoro a perfektní je to tam, lidi. Ukážeme to na kameru, jak jsme blíž ke kamere, to ukážu, jak jsme tam krásně. Ty vole, teď tady mi někdo vykukuje zpoza zad. Mě něco táhne k zemi úplně, gravitace se nějak zvýšila. Počkat, teď bolí mě břicho, držel jsem se za břicho teď. Tak a teď si jdu vyčistit ty zuby teda, jdu na to. Nejdřív asi uši si budu čistit. A konku v puse. A můžeme čistit, jo? Aha. Ta pasta je velmi dobrá. Jo, chutná dobře, opravdu. Udělám krouživými pohyby u spodních krčků zubů, abych neměl zubní kámen. Aha. Pátrě se budu čistit tak 2,5 hoďky cca. Protože mi to fakt jako jde. A už mi nabíhá pěna do huby. Už nebudu mluvit moc asi. Abych tady neplival. Au, teď jsem se bouchnul. Teď jsem si znamená ujebal dáseň. To nevadí. Au, znova. Totiž darovanému koni na zuby nekoukej. Aha. Teď bych to chtěl čistit tu druhou stranu zubů. Aha. Aha. Jo. Dobu už bych si odplivnul. A protože jsem už tak nemůžu. Můžu čistit dál. Čistíme. Aha. Už bych měl přestat si čistit zuby. Už bych přišel na ten Listerin. Dobrý. Položím si kartáček na stůl. Tak a dám si Listerin. Musíš to zmáčknout, ty. Ruko. Ruky trefte se. Ruky trefte se. Ty vole. Ježišmarja. Už je tady víc, ať to nejde na zem. Tak, stačí. Ruky. Dobrý. Svědí mě oko, podrb mě na voku. Dobrý. Druhý teda nevadí. To je super. Dobré. Tak, teď si dám ten Listerin. Takže takhle já si čistím zuby. Bylo to topový. Jo. Jau! To jsem ale debil. Tak jo. Já se s váma loučím, lidi, zamávám vám. Ahoj!